Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa na kvadratickou rovnici s parametrem a v tomto videu, pořadí, tuším páté, budeme už řešit kompletně kvadratickou rovnici s parametrem m, jestli jako budeme už počítat to řešení, jo? Čili otázka, vlastně zadání toho příkladu by mohlo znít: vyřešte následující kvadratickou rovnici vzhledem nebo v závislosti na parametru m, jo? Tak, x na druhou minus závorka m plus 3 krát x plus m minus 13, jo, rovná se 0. Tak, parametr u, nebo teda koeficient u x na druhou je 1, koeficient u x je minus závorka m plus 3, nebo minus m minus 3, a absolutní člen má hodnotu m minus 13, jo? Jdu řešit. Tak, jak se řeší kvadratická rovnice? A třeba přes diskriminant, ne? Tak, diskriminant je b na druhou, to znamená, bacha, jo, celý to, ta závorka i s tím mínusem, jo, čili mínus m plus 3, to celé na druhou, jo. Naštěstí, jako mělo by to být takhle, že jo, mínus m plus 3 a tohleto celý bude na druhou, jo, ale to minus na druhou bude plus, takže se nic nestane, jo. Tak b na druhou minus 4 krát 1, že jo, krát m minus 13, jo. Tak, takže minus na druhou je plus, čili si tady nějak roznásobím, ne, tak to je m na druhou plus 6m plus 9 a tady bude minus 4m plus 4 krát 13 je 4052 nebo něco takového, jo? Tak, čili celkově to je m na druhou plus 2m a 9 plus 52 je plus 61, jo? Tak, tohleto je diskriminant, že jo? A teď bychom samozřejmě mohli řešit, kdy je diskriminant kladnej, pak bude mít ta rovnice dvě řešení. Když je diskriminant zápornej, bude mít jedno řešení, teda žádný řešení, že jo, reálný. Když je rovnej nule, bude to mít jedno řešení. Ale nás to v tuhle ten okamžik nezajímá, zas až tak moc. Nás zajímá řešení této kvadratické rovnice v závislosti na parametru m. Jo? Takže já to prosím vás takhle stajde ten výpočet odmáznu, jo, a jenom napíšu, že diskriminant, protože potřebuji prostor, jo, že diskriminant se rovná m na druhou plus 2m plus 61. Jo, to je na diskriminant. A můžu psát už x1, 2, ne? x1, 2 je minus b, čili to je m plus 3, že jo, minus, minus je plus, takže m plus 3, plus minus odmocnina z diskriminantu, že jo, čili odmocnina m na druhou plus 2m plus 61 lomeno 2a, že jo, takže lomeno 2ma, jo, tak. Takže tadyhle teďkonc já mám vlastně kompletně postižený všechny možný výsledky týhle z té mojí kvadratické rovnice v závislosti na parametru m, jo? A protože je tady ta odmocnina, že jo, tak ta v sobě implicitně obsahuje to, že když to, co je pod tou odmocninou, což je ten diskriminant, bude záporný, že jo, tak záporný číslo se nedá odmocňovat, tudíž tenhle ten výraz nebude existovat, nemá smysl, jo? To znamená, nebudeme mít žádný řešení, že jo. Když to bude nula, to pod tou odmocninou, tak to x1, 2 vlastně bude m plus 3 plus minus 0, to je jedno, plus nebo minus 0 je furt to samý, že jo. Čili to bude m plus 3 lomeno 2. A když to bude kladný, že jo, nějaký číslo, tak ten výsledek bude nějaký, jo. V závislosti na tom, že jo, samozřejmě, kolik je tohleto tohleto číslo. Takže tadyhle teďkonc já mám řešení té rovnice v závislosti na parametru. Jo? A samozřejmě
mohl bych si vypočítat m na druhou plus 2m plus 61, že jo? Mezi náma teda. Ten diskriminant m na druhou plus 2m plus 61, jo? Ten je vždy kladný. Jo? Vždy kladný. Takže ta možnost, že by tato rovnice měla pouze jedno řešení, jo? Nebo že by neměla žádný reálný řešení, tak ta možnost neexistuje. Protože ten... Já jsem teďka nevěděl, přemýšlel jsem, zamyslel, jestli jsem to nespočítal blbě, jo. Tenhle ten diskriminant, omlouvám se za tu pauzu, tenhle ten diskriminant je vždycky kladný, jo. Proč? No, protože když si spočítáte diskriminant toho diskriminantu, představte si, že to řešíte jako rovnici, jo, nebo jako nerovnici, ale jako rovnici, rovná se nule. No, když si spočítáte diskriminant, tak ten bude záporný, že jo. B na druhou je 4, minus 4AC, takže minus 4 krát 1 krát 61, minus 240, je to hluboko pod nulou, jo. Diskriminant této rovnice, že jo, bude záporný, jo. Znamená, že tato rovnice nemá kořeny, jo. Znamená, neprotíná osu x. A jelikož je ta parabola otevřená nahoru, tak tohle je hodnota parametru m, že jo? A ta hodnota toho diskriminantu je vždycky kladná. Vidíte? Visí na to osu. Protože nemá žádný reálný kořeny. Jo? A protože je otevřená nahoru. Tohle je vždycky kladné číslo. Jo? Tudíž, já klidně tady můžu napsat, že řešení této kvadratické rovnice bude takovýhle nějaký číslo. Jo? Jasně, není to žádná krása. Na druhou stranu, furt lepší, než to furt jako dopočítávat, že jo? Mám tady vyjádření to řešení x1, 2 v závislosti na tom parametru, jo? Možná by se s tím dalo něco jako upravovat, podle mě ne teda, já tam nic nevidím, jo? Já bych to klidně nechal na konci, jo? Tak, přátelé, děkuju vám. Tímto uzavírám kapitolu kvadratických rovnic s parametrem, jo? A respektive ne, ještě jsou tam jeden nebo dva takový zajímavý příklad, který bych si s vámi jako rád na ně podíval, jo? Tak, ale už se jako blížíme k závěru. Takže já vám děkuju za pozornost, mějte se krásně a uvidíme se někdy příště. Čau!